Čus lidi, já vás zdravím u 21. epizody ze série Bioshock Infinite. V minulém díle jsme se nalodili na tuhle tu obrovskou loď a získali jsme tuhle tu těžkou zbraň a tenhle ten RPG raketomet. Což je super a přemohli jsme dva Patrioty a myslím, že jsme dvakrát zhebli. Docela těžký díl, co si pamatuju teda. Tak a teď by už nám nemělo dělat nic problém, protože teď jsme nepřemožitelní. Jo a taky jsem samozřejmě získal tu vylepšení tady na tu schopnost. Takže když to na někoho šlehnu, tak to na něm bude trvat delší dobu. Bude elektrizovat díl. Jo, tak tady už asi ne, ale tady to sulta nám nepomůže. Fajn, dobře. Tak myslím, že mizíme. Tudy. Hele, začíná hrát epická hudba. Tak. Hele, už vidím epický cápky. Jako fakt říkám, ještě jednou, já jsem to říkal v minulém díle, ale kdyby jsem se někdy fakt vybod na to komentování a bylo tady úplně ticho, tak sorry, že to není handyman. Počkej, no tak tebe si podám ručně. Ne, dolů. Elizabeth. Pryč, je, ne moment, my to nemůžeme používat teďka. A, můžu zelektrizovat? Ne, já, fajn, super, nemám náboje. Nemám dvojitý náboje, no to je výborný. Co mám sakra teďko dělat? Do všeho, co mám, tak nemám náboje. Waste of my fucking time. Takže do tohohle nemám, do tohohle taky nemám, no to je výborný. Co je tohle z toho? Jo, sundej ho, prosím tě. On vždycky, když někam skočím, tak on mě dostane. To nejde, já nemám náboje. Ne, já jsem si vzal zase tohle z toho, blbě. Jsem mrtvej. Ježiši Maria, tohle to je fakt na prd. Víte co? Já tady zůstanu takhle v klidu. Hele, to je dobrý, můžete takhle... A, nemůžete. Dobře. Došly nám náboje. Teď! Šup! Házej, Elizabeth! Skákej! Bukre! Tak. Do it! To je dobrý! On jak se jmenuje i do it, ne? Tak on vždycky do it! Kde je? Já ho nevidím. Ne, že by mi to vyloženě vadilo, ale... Pryč! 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 Tak tomu jsem si teda vážně pomohl. Ale zničil jsem ho, že jo? Jo. Zničil jsem ho, že jo? Že jo? Hele, blbost nějaká. When struck, 50% chance to burn nearby enemies. Victim take 400 damage over 3 seconds. Já myslím, že ne. Jenom popálit to ne. Já si to vezmu, ale neekvipnu si to. Nevezmu si to na sebe. Ono totiž, když máte takhle tu věc, tak ono se to jde vzít. Jako jenom k sobě a jde si to vzít na sebe. Fuj. Tak, nějaký zbraně. Jo, tady je na karabinu. Tak to mi mohlo dojít dřív. Voligan. Tak jo, tak teďko budeme mít zase jiný vybavení. Takové neobvyklé. OK. Tak.
ještě někdo? Někdo si chce se mnou poměřit síly? Zbujete. S Bukrem Duitem? To je tak, když chci říct dvě slova najednou. Tak. Tak. A? Tak tady se mnou chce někdo poměřit síly, někdo overpowered. A, to není žádný overpowered. To je jenom kus nějakého železa. Hele, ale víte, co já můžu udělat? Šup, střílej. Dělej, dochází mi náboje. Tak. Druhý cápek. Dělejte, než mi dojde tato. Jo, ono tady jde udělat takhle ten štít. Tak, já myslím, že super. Díky. Pětko. Tak. To je všechno. Jo, my jsme měli tu voligán. Ježišmarja, já jsem trotl. A to je jedno, moment. Takže budeme používat obranu a útok tohle z toho. Fajn, to sedí. Jakože já ty ability nebo ty schopnosti rozlišuju na dvě a ta jedna je, že obrana a ta jedna je jakoby útočná. Tak, teď nemám moc prachy, abych si tady vykupoval nějaký ty, kudy máme jít. Jo, prosím mě, buď tak hodná. Děkuji. Aha. Jo, my jsme nebyli v horním patře, jo. Počkej, já se můžu zrychlit trošku. Uhuhu. Tak. Hele, něco mi říká, že by tohle to mohlo být poslední mise v Bioshocku, ale nejsem si jistý vůbec. Jako nic neříkám. Nevím. Ale podle toho, že jsme na Comstockové lodi. Co pak to je? Siphon? Co pak to tady máme? Obrázek! A na druhé straně? Taky obrázek! No, jasně. Koukej se, hele, podívej se, já si stoupnu místo té sochy, budeš mě taky obdivovat. Počkej, ne, já se tam nemůžu stoupnout. Ne. A, fajn. Tady jsou dveře, že jo. My máme tak málo soli. To je on, to je Comstock. Look at you, child. You're a mess. Hey, let go of her. Elizabeth. Everything I've done to keep you safe. Safe from what? The seed of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man. But the archangel revealed something else. Beware, prophet. Beware the false shepherd, Booker DeWitt. For he shall be as a wall between her and destiny. Why? DeWitt, I'm a fool. I've sent mighty armies to stop you. I've rained fire on you from above. I did all of Nechoď ke mně tak blízko, prosím tě. Nechoď ke mně. A nechoď ani k ní. Ask him what happened to your finger. Ask DeWitt. Let go of me. Ask him. Ask the false shepherd. No tak ať se mě zeptá. Nech ji, ať se mě zeptá. Tell her the truth. Tell her about her finger. She's your daughter, you son of a bitch. And you abandoned her. Ne. Was it worth it? Počkej, ona musí říct, o co... Já s tím nemůžu nic udělat. No tak třeba ještě naživu.
třeba ještě je. No, a to se nedozvíš, protože tenhle blbec Duet ho zabil. Ano, jdeme na to. Dopovídej to, prosím tě, a... Fajn, dopovídáno, jdeme. To teda dělat nemusel takhle, aspoň mohu vyspovídat, ne, trotl. Najděte kontrolovací zařízení. Uhu. Hele, epický zvuk. Proč je to zaklaplo? Ne, nezaklaplo. Oh, to je Elizabeth! Já si to takhle krásně vyfotím, to je Elizabeth tohleto. Tak. Ne, nemám tady u sebe foťák a nefotím to ručně, to je jenom jako frapse, můžete ji fotit, že? Jo, tady jsou to, tady se to odemyká, takže tudy já nepůjdu, Elizabeth, uhni prosím, děkuji. Tady by měly být nějaký... Tady je ta paní divná. Tak, co my tady máme na výběr? Tohle to mi sedí, ale místo tohohle bych si vzal sniperku. Tak, výborně. Ten tady byl vyzbrojený, co? Normálně tady dřepěla. Sebzbírám si tady všechny zbraně. Jako naše propisky, že jo? Každý sbírá něco. Handcannon, já se sem pro něj možná potom vrátím, protože ho mám slušně vylevlovaný. Ale teďko no shit. Tak jdeme. Proč tady hraje pořád ta hudba? Prosím tě, Elizabeth, buďte jedna. To bylo rychlé. Pozor, to je zase ten člověk, on začne pískat. Já už vím, to je jasný. Jak se tomu říká, tomu tyhle blbosti? Steer wheel? Aha. Pryč. Aha, fajn, dobře. No jasně, rozflákej to. Šup, vem to. Vem to, prosím tě, a odpuď ho. Tak, a mě se taky nebojí, že ne? Nebo respektive mě nechceš zabít. Jo, takže tohle to je final mise. Tu si užijte, tohle to klidně protáhnu. Ne, neprotáhnu, dělám si srandu, máme 5 minut.
je nízká zdraví toho panelu. Jak mám ubránit ten panel? Počkat. Výborný, hele, ale jsme na 20 minutách, já vám děkuji za shodnutí, pokud se vám toto video líbilo, to je palec nahoru, případně odběr, a nezapomeňte toto video okomentovat a já se vám učím a uslyšíme se u finální epizody, takže čus!